jsem je televizní moderátorka, která prostě 5 minut o této knize zařadila do dnešního světa nakonec jménem Událost týdne. S knihou byla tak jakž tak obeznámena a tak jsem je ptala, proč ten člověk věnoval tolik let, 20 až 40 let věnoval na takovou knihu, když vlastně u toho doma u nich v originále vyšlo jen v tisíci výtisí. Mála ruka, jen v tisíci výtisí. Když za to nic, žádný peníz nemohl pobrat, no a u nás, že to asi nebude lepší po tolika letech, kdy už prostě tady mladá generace, která vůbec, jak si to nezažila, vůbec už jí to nezajímá. No a tak já jsem tedy jí odkázal, nalistoval jsem jí tady z té knihy, konec předmluvy, která a přečetl jsem ji. Tahle ta předmluva i s tou takovou epickou metaforou vlastně vysvětluje, proč tenhle ten milý člověk napsal. A dneska vám ten úryvek přečte. Thank you.